si panáky ze zlata, mrazy a zloději, úklad na justice, ruce si podají, pravice, levice, herci a kaskáři, tahle ta měsíce, že nás doskázy, národě probuce. Přátelé, takhle blaska s názvem jediná. No, pojďme si trošku připomenout zvláštní dobu, která nás tady, nejenom nás, ale samozřejmě celý svět zamořila. A mám pocit, že zrovna v té době vznikla ta oblíbená věta, že jsme všichni dezinformátoři a konspirátoři, protože v době covidu byl každý druhý dezinformátor. Zvlášť nedej bože, když někdo odmítl se nechat očkovat. To byl ten největší dezolát, protože ten byl nejvíc blbej, protože nakazil všechny. Přátelé, já doufám, že jste nějakým způsobem alespoň s hlavou rozumnou přežili tuto epidemii, pandemii, nevím, jak se tomu říkalo. Já si myslím, že nic proti tomu, že nějaký vir tady rozhodně asi byl, nějaký vir, kde koho nakazil a kde koho bohužel i zabil. Ale to, co se tady dělo, týkající se našich politických rozhodnutí, nebo ne našich, ale jejich samozřejmě, tohle to bylo, dá se říct, proti rozumu zdravému. Já myslím, že každý z vás asi pochopí, že vir neví, jestli má v 8 hodin nebo v 9 hodin nenakazovat někoho. Proto jsme museli chodit do krámu od 10 do 12, potom od 12 do 10. Pak jsme mohli chodit do práce můžete, ale do tramvaje už ne. Je to zvláštní, že do posilovny pouze ve 2 rouškách a umýt po sobě nářadí. Do lesa, ano, s rouškou. Náhoda, blbec vyběhne co z dubu. Přátelé, tohle ty nesmysly, které nám tady furt kydali do hlav, v nás nechali hrozně moc a teď tím nemyslím nic špatného, ale rozhádali naši společnost ještě víc, než jsme možná chtěli. Rozhádali dokonce i naše rodiny. Rozhádali nás mezi sebou, rozhádali nás, dokonce i celou vlasteneckou scénu rozhádalo tento správný, krásný COVID-19. Pojďme si připomenout to očkování, s tím byla docela sranda. Za to jste mohli dostat konverzky, mohli jste dostat telefon, mohli vás opíchat kdekoliv, i klidně ve stavební buňce. Hlavně, aby to do vás narvali. Skladba s názvem Zamordujou! Uvěřuj, myslíme na tebe, čeličky
to výjmený, co ti neublíží, ke zdraví přiblíží. Nečekej, na nic nečekej a nesmíš se otočit a věřit položit. Začni snít, jen si začni snít o klidu na zemi, bez viru řádění dál. Neště! A všichni! Neště! V rámci zdraví tě tu jeden! V rámci zdraví tě tu zamordujou. No v rámci zdraví vás tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. V rámci zdraví vás tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. V rámci zdraví vás tu zamordujou. No! Tak jsem rád, že jsme si všichni vzpomněli na tu dobu. Já pevně věřím a doufám, že to máme všechno za sebou, ale i když nemůžete nikdy vidět, co na nás chystají dál. Tomáši, můžu jenom do toho skočit, prosím tě? Co jsi to řekl? Jestli do toho můžu skočit. Já jsem, prosím tě, za sebou nemáme. Já jsem přiznám k jedné věci. Já jsem, když se stala ta věc, že v nás prostě učili nosit 2 roušky, já jsem si zem nakoupil novou svářečku, celočko. A já jsem byl tak nasranej, že jsem normálně začal svařovat úplně spontánně, takový ten římbuch, takový ten středověký palcát s tím řetězem, abych si prostě trošičku ulevil, protože jsem jako se nebyl představit, že budu nosit 2 roušky prostě na lípáku, jo, že já jsem to prostě prožil takhle, jako ten den, jako jo. A pomohl ten palcát? Ale ještě nevím, ještě jsem to nepoužil, ale já doufám, že ho nepoužiju, jako jo, ale nevím, jako jo. Pavlíku, já ti potom ještě něco povím. Já mám doma asi 28 000 mečů, jo, protože mám jednoho zbrojíře, který mě zbrojí. A můžu ti říct, že i kdybych vzal celou tu ošatku, ono už je to docela velká ošatka, a přivez bych ji do té Prahy, víš co, že jakože tak tam budu s tou ošatkou stát sám s tím jedním mečem, tak přesně tak by si dopadl s tím palcátem. Ale k tomu se ještě dostaneme. Přátelé, já bych si dovolil, protože ještě když bylo světlo a viděl jsem vás, teď už vidím jenom první řady, tak jsem viděl, že je tady spousta těch, co si přinesli svůj protikus. Myslím tím svůj protějšek. A já bych se chtěl dotknout takového zvláštního tématu, který se nerado o něm hovoří. Neboť je to takové tabu. Je to tabu, domácí tabu. Neboť možná bychom se divili, kolik i mezi náma zde je těch, co zažívá takzvané domácí násilí. Já bych se chtěl od tohoto distancovat a poprosit vás všechny, abyste své protějšky nejenom, že nemlátili, neřezali, ale pokud máte tu potřebu je mlátit, tak od nich odejděte. Neničte si životy. Řeči voňavý, přátelé, a já bych poprosil o dámskou i pánskou volenku v tomto smyslu, abyste si všichni ti, co se nemlátí doma, protože bohužel násilí jako takový prostě ve společnosti vzrůstá, ať se nám to líbí nebo ne. Konec konců je to ve všech zprávách, ve všech novinách, ve všech možných článcích, co na nás vyskakuje. Všimli jste si toho, že jen a jen násilí? Že jen a jen o násilí se hovoří a čím víc tam bude krve, tím je to lepší. Já si myslím, že i tohle nás všechno postihuje vevnitř, podvědomě, aniž bychom si to uvědomovali. Prosím vás, nemlaťte se, neřešte se, nerujte se. Skladba Řeči voňavý. Já poprosím paní starostku, jestli to někde je. Je tady někde? Pojď ženská. Valerie.
životě já komu můžu říct. Starostka mě